základního kola celé této soutěže Stašov. A vypadá to i s výhrou základny bez větších problémů. Tak a ona už nám běží dopředu. Přívěl to tam velmi sice ano, ale bude tam problém na pravé proudost. Tam doufám, že nedošlo k žádnému zranění. Přece jenom závodnice rezignovala na zapojení proudnice opravdu velmi brzy. Ještě bych cukry nepřidával. Chvilku vydržíme, ale ona se dobrá věc podaří.